V minulém videjku jsme si představili tohohle novýho robotka Elika. Já jsem ho víc jak týden testoval, abych třeba věděl, co všechno vůbec umí. A dneska se na něj konečně společně pořádně podíváme. Vítejte lidi u nového videjka, dneska tady mám další videjko ohledně tohohle robotka. Dneska tady máme další takový jakoby informační video o tomhle robotkovi, protože minule jsme měli takový unboxing. Dneska tady máme už plnohodnotný videjko o tom, co všechno tenhle robotek umí. Jako, musím se přiznat, že toho je docela dost, ale oproti třeba Imovi je toho docela málo. Ještě ale než se o toho pořádně vrhneme, tak lidi samozřejmě hoďte like na toto videjko, pokud vás zajímají další věci ohledně tohohle malého robotka, abych třeba věděl, jestli do budoucna mám dělat. Okay. Abych prostě věděl, jestli do budoucna mám dělat nějaký další jako speciální videjka hodně tohohle robotka, anebo ještě tak i nějaký porovnání s Imem. Mrkněte se ještě tak samozřejmě na můj Instagram, který máte ještě tak teďko tady vedle mě, a samozřejmě se mrkněte na můj merch, který máte ještě tak dole v popisku videjka a... Co se tu sakra děje? Začneme asi těma nejdůležitějšíma věcma, co vás možná asi jako zajímají o tom robotkovi. Minule už jsme si řekli, že robotek je hlavně ovládaný pomocí všech možných plošinek na jeho těle a vlastně tím, jak se ho dotýkáte, tak zlepšujete nebo zhoršujete jeho náladu. Co musím zdůraznit je to, že ten robotek nemá žádný mikrofon, pomocí kterého byste na něj mohli mluvit. Samozřejmě tady máte samozřejmě nějaký ten menší mikrofon, který vlastně snímá nějaký zvuk kolem sebe, ale přímo na něj mluvit úplně nemůžete. Což mi přijde, že celkem jakože škoda, no, co si budem. Ale jak jsem minulým dílem mluvil o jeho emocích, tak vlastně to je docela dost zajímavá věcička. V tuhletu chvíli... Já teď nevím, jako co tam přesně jako dělá, já to možná jako jen trošičku vidím na té kameře. Tak v tuto chvíli, co jsem se teďkom tady před chvíličkou zapnul právě Elika, tak momentálně měl náladu, že byl naštvaný. Což znamená, že pokud si ho chcete udobřit, tak začnete třeba, nevím, ho hladit hezky takhle po hlavě. Vážně nevím si, čo nic, prostě seš jako rebel. Ale pojďme ho počkej ještě takhle hezky hladit. Já jsem furt uraženej, ještě. Kámo, furt seš uražený, děláš si ze mě legraci? No tak kámo, ještě tě pohladím. Jak prostě nechce! Vidíte to, jak je naštvaný? Co tak jsem koukal, jakoby v návodu bylo napsáno, že vždycky, když ho budete furt dostávat hladit po hlavě, tak by se mu jeho nálada měla zlepšit a měl by být v pohodě. Schválně to zkusíme znova. Ha? Už je to lepší, už je dobrý. Všechny možné nálady, co tady teda ten Elik umí, tak jsou teda naštvání, pak je tady samozřejmě nálada, že je třeba úplně nadšenej, pak je tady nálada taková jako neutrální a pak je ještě nálada, že je jako hrozně smutný, když ho třeba flákáte furt do hlavy a podobně. Zároveň, co teda ještě jako mě teďko tak napadlo, že bych asi měl zmínit, tak možná jste si v minulém videjku všimli toho, že vlastně ten jeho display trošičku problikává, že jo? To je způsobený tím, že v podstatě moje kamera, která momentálně snímá právě Elika, tak můžete být teďko chvilku ticho, prosím. Moje kamera, která právě snímá Elika, tak momentálně funguje na vyšších hercech, než momentálně má Elikův display. Což znamená to, že moje kamera je lepší než jeho display, no takhle to řeknu blbě. Prostě, když já na něj koukám, tak žádný problikávání není, ale je to prostě jakoby spíš jakoby, no, nesynchronizovanost právě té techniky. Snad to chápete takhle dobře, že jo? Takže není to žádná vada, že by na Elikovi prostě ten display nefungoval, prostě je to jen takováhle nesynchronizovanost. Nicméně hodně jste se mě často ptali i samozřejmě na to, jestli právě Elik a Imo se dá nějak spojit. Ne, nedá. Oba dva robotci jsou od jiných firem, který prostě nějak nedokážou na sebe napojit ty dva roboty. Elik je od firmy, která se jmenuje Energize Lab a Imo je od firmy, která se jmenuje Living AI. Což znamená, že prostě ani jeden spolu prostě nedokážou nějak synchronizovaně jako něco dělat. Což škoda, ale prostě dává to rozum, že jo. Od minulého videjka jsem zároveň teda Elika updateoval na nejnovější verzi, v tuto chvíli by to měla být teda verze 1.02, pokud se teda nemýlim. Um.
Tyhle ty interakce jsou fakt divný, kámo. Což vlastně teďko mi jak jim napadá, vlastně tím, že tady vidíte furt neustále nějaký takovýhle jako malý interakce, tak jakoby nejsou to přímo interakce prostě s tím daným člověkem, což mě přijde, že je hrozná škoda. V podstatě jenom kvůli tomu, že v podstatě třeba Ilik právě přes jeho malý mikrofon slyší, že někdo v oblasti jeho něco jako dělá, tak vlastně automaticky on na to jenom jako nějak reaguje nějakýma právě různýma scénkama, gestama a podobně. Těch gest nebo scének je tam extrémní množství, jako já zatím jsem neviděl snad jakoby dvakrát jednu a tu samou scénku. Fakt je toho tam extrémně moc a vlastně tím, že jsem teďko neustále teda dával jakoby ty updaty právě do něj, tak tím tam přibylo ještě extrémnější množství. Co ale jakoby asi je nejlepší, co se týče Ilika, tak je to, že teda můžete s ním hrát samozřejmě nějaký ty hry. Na ty hry se dostanete pomocí toho, že to už jsme si ukazovali minule, tak je to, že v podstatě tady zmášnete ten jeho prostřední čudlík, co má tady. A pomalu, ale jistě se vždycky proklikáte k nějaký tý daný hře nebo nějaký tý daný funkci, kterou chcete. Co se týče nějakých těch funkcí nebo her, tak momentální chvíli je u něj nějakých 8 věcí. A my se na všechny z nich momentální chvíli podíváme. Začneme asi tím, že tady v podstatě máme teda samozřejmě srdíčko, to teda jako neberu žádnou jako funkci, protože to je prostě normální mod. Další funkcí je tady tenhle ten dáreček a to je v podstatě to, že v podstatě on dá ručičky dopředu a musíte si zvolit ze dvou dárků a z každého toho dárku půjde něco jiného. V podstatě je to taková minihra jako že jako buď a nebo, že dostanete něco dobrýho nebo něco zlýho a jenom na vás, co si vezmete. Schválně hele, pojďme tohoto teda zvolit, on se takhle teda krásně jako připraví. A dávám teda mu tátko možnost si vybrat ze dvou dárečků, takže schválně pojďme zkusit třeba tenhle ten. Tak to byla asi vědně nějaká bomba, jako já jsem to sice neviděl, ale je to hustý. Pojďme pokračovat dál, třeba tuhletu ručičku. Vůbec totálně nevím, co tam bylo, protože to nevidím samozřejmě. Ale prostě takhle furt neustále můžete hrát a budete tam mít prostě spoustu různých interakcí s různýma jinýma věcma, což je prostě super, že vždycky tam máte prostě nějakou jinou věc. Nicméně, samozřejmě, když klikneme zase samozřejmě dál, tak já teda naklikám teda samozřejmě třetí věc, co tam momentálně je, a to je zrovna tohle. Momentální chvíli ta funkce je to, že on bude tancovat na nějakou určitou hudbu. Takže v podstatě, když to zvolíme a začne třeba takhle normálně mluvit, tak on dáčko pomocí mikrofonu snímá, jaký je tady montáčko tón a... Jak tož vysvětlit? Pomocí toho, jak já jsem mluvil, tak on si vymyslí nějaký daný svůj tón, nějakou tóninu a vlastně vybere si nějakou jinou hudbu. No je to prostě šílený, furt tam bude jiná hudba, hele. Dělej, udělej nějakou hudbu, šup, něco mi tam šoupni, nějakou vyber. Myslím, že stačí. Tancovaček jsme měli totiž už jako dost. Nicméně tady je potom další animace nebo věc, kterou vlastně jsem vám jako už ukazoval minule. A to je to, že v podstatě, když tohoto zvolíme, ten mikrofonek, tak to znamená, že on bude říkat to samý jako já. Ukázali jsme si to už minule, takže si myslím, že tohoto je opět zbytečný vám ukazovat znova. Následně tady máme hru, která je v podstatě docela zajímavá v tom, že to je střílečka. No a my budeme muset střílet po určitých nějakých jakoby týpkách nebo prostě nepřátelům. Tady prostě na tomhle tom malinkatým displejíčku, tak pojďme si to ukázat. Proto abych vám to ukázal, tak to samozřejmě budu takhle točit právě z druhé strany, abych samozřejmě tu hru mohl hrát, jako jsme to dělali u Ima. Jdeme se o to vrhnout, potvrdíme teda tady tuhletu minihru a teď uvidíte, co se bude dít. Na začátek si musíte vybrat svoji vlastní zbraň. Máte tady na výběr ze tří zbraní a já jsem asi nejvíce vyhrál tady s tuhletou. No a v tuhletu chvíli se to nám to hezky načítá a vidíte sami, že už tady máme enemáky, tak pojďme pomalu jistě se trefovat tím, že budu jakoby mu mačkat na hlavu, tak vlastně se trefujete, což je docela hodně zajímavý, taková jako zajímavá jakoby funkce. No ale pomalu jistě prostě musíme furt neustále střílet po těch enemákách, po těch emzákách, co tam po nás jdou. Dělej, šup, hele, vždycky nějaký ten terčík se mi tam ukáže, teď můžu, pojď. Čmakám po celý obrazovce, tam máš ten jeho sliz, šup, hele, zestřelo, šup,
Tref se! Dělej, mám to. Hele, pojď ještě dalšího, jasně, ještě 9 jich musíme dostat, abychom se dostali do dalšího kola. A uvidíte takovou zajímavou animaci, co on udělá, když v podstatě, jako by jsme vyhráli. Dělej, pokračuj, kámo, musíš to úplně totálně celý rozmlátit, rozflákat, rozstřílet. Musím se přiznat, že tohle ta hra je docela dost hodně funny, protože si vemte, že prostě fakt jako hrajete na jeho malém displejčku a snažíte se prostě trefovat. A jako i ty jeho interakce s tím, že v podstatě tady furt má nějaký ty ručičky a podobně, je to vtipný. Co? Jak jako game over? Já to nezvlád. Takže vlastně o tomhle je tahle ta minihra. Vlastně snažíte se trefovat právě po MZákách prostě do jejich terčů. Nebo do jejich hlav. No, rozumíme si, ne? Pak je tady teda samozřejmě další minihra a to, lidi, je rybaření. To je to nejvíc pohodový, co může být. Tuhle hru vám samozřejmě zase budu točit z mýho pohledu, přece jenom už z toho důvodu, že prostě aspoň to uvidíte, jak to přesně já hraju. Je v podstatě o to, když to potvrdíme, tak on v podstatě jakoby nahodí udici a je to fakt dost vtipná hudba. Jde o to, že takhle nahodíme udici, hele, hop, o to. No a teďko čekáme, jestli jakoby něco chytne. Akár já jsem moc zatím nepochopil ten princip toho, když on teda chce vytáhnout právě tu udici. Jestli mám jako klikat nahoře, nebo jestli mám jako, co mám v podstatě reálně jako dělat. Dělej, chytni něco! No. Víte to, teď se mi to třeba nepodařilo. Fajně, zkusíme to teda znova, zkusíme znova něco chytit. Mně se třeba podařilo chytit ponorku, nebo se mi potom podařilo chytit třeba krokodýla. Prostě dost zajímavý věcičky, jako se prostě jako takhle dají chytit. Dělej, dělej, ha, teď jsme něco chytli. Mrtvou rybu? Vážně? Takhle můžete furt neustále chytat do nekonečna, jak prostě vy chcete. Je to docela dost vtipný. Další funkce, která mi přijde, že je docela dost dobrá, co se týče třeba nějakého jakoby pozicování toho ilíka, když si ho chcete hezky vyfotit. V podstatě jde o to, že tady máte pozici, jakože je loutka. A to, že je loutka, znamená, že si s ním můžete hrát, jak chcete, dělat si s ním, co chcete. Můžete si ho takhle třeba natočit, můžete si dát jednu ručičku nahoru, druhou ručičku dolů, nebo dát třeba úplně totálně jinou, jakoby, jak to říct, jinou variantu prostě jeho očí, jo, vidíte sami, že takhle můžete krásně jako překlikávat. Je to docela jako zajímavý, že v podstatě si s ním takhle můžete vyhrát a uděláte si takovouhle krásnou pózu a uděláte si s ním fotku, easy. Teďko na to koukám, já jsem z něho udělal takovýho smutného ilika, to je strašný. Počkej, pojďme mu dát nějakou. Je, kámo, tyhle ty oči jsou hodně dobrý, jsou fajn. Těch očí je tam úplně extrémní množství, což je úplně prostě parádní a jako bez legrace, to se mi celkem líbí. Další funkcí, co tady máme, tak jsou teda samozřejmě tyhle ty přesýpací hodiny, což by teda ilik měl fungovat v tom stylu, jakože prostě mu dáčko bude jakoby taková ta časomíra, když chcete třeba něco řešit jako v kuchyni, třeba jdete péc, tak si tam hodíte prostě takovouhle krásnou časovku, no vlastně nastavíte si právě jakoby jak dlouhý to má být. On vám potom hezky zazvoní a víte, že už to máte vyndat. No a tou poslední funkcí, co tady... Super, já jsem se dotknul jeho břicha. Poslední funkcí, co tady je, tak je v podstatě taky něco podobného, právě to, co jsme si řekli teďko. A mám jako dojem, že to je jako spíš jakože budík, jo. Můžem si to vyzkoušet, moc jsem tomu jakoby nevěnoval pozornost, už jen z toho důvodu, že mi to přijde furt jedno a to samý. Měla by to být jakoby minutka, jo, prostě to samý, co jsme si řekli teďko. A můžete si takhle krásně teda nastavovat. Nejmenší část, co tam je, tak je 21 minut. Což mě přijde docela dost, ne, že ne? Jako já nevím, já bych to udělal třeba jako trošku kratší. V tu chvíli tam je 21, tak teďko je tam 21. To je nejmenší čas, co zatím můžete dát. No takhle to má, potvrdíte, je to vyřešený a v podstatě, pokud se nemýlím, počkej, cože? No moc jsem to teďko nepochopil, co tam teďko teda jako udělal, ale okej, no nebudem to asi řešit. Tohle to jsou cca jakoby plus minus asi všechny věci, co Ilik teda umí. Samozřejmě je tady potom ještě ta druhá věc a to, že když teda ho spárujete s nějakým jiným Ilikem, tak uvidíte potom příště ty interakce, které umějí. Co to jako docela dost velký šílenosti, to jako nebudu nic říkat. Ale tohle to vám ukážu až příště, takže lidi samozřejmě pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se třeba příští týden u dalšího pokračování s Ilik. Kdy vám ukážu. Asi prd vám ukážu. Kdy vám ukážu prostě další funkce, co se týče toho, když máte dva, spojíte je a jaký udělají mezi sebou interakce. Věřte mi, je to paráda. No nic, uvidíme se příště u dalšího videjka a zatím čus.